No, vyšší princip, to je ovšem klasika, jedna z nejklasikovatějších. A jsem ráda, že jsem se tohodle filmu jsem ráda, že jsem se aspoň dotkla takhle okrajem, i když to je opravdu epizodní roličce, protože ho dodnes považuji za jeden z nejlepších českých filmů. Strašně jsem ráda, že jsem ho, nedávno jsem ho znova viděla v televizi a zjistila jsem, že to je právě ten případ, kdy to nezestárne až tak moc a kdy ta poutavost toho příběhu zůstává i díky teda samozřejmě autorovi scénáře Janu Brdovi, ale jak byl natočený ten film, tak to si myslím, že jako přečkalo věky. S režisérem Krejčíkem jsem se dokonce v tomto filmu potkala při práci poprvé, ale jinak už po několikáté, protože jsem u něj dělala, ještě než jsem šla vůbec studovat herectví, takové zkoušky, což tehdy Československý státní film dělal, jakože bylo to trošku na téma hledáme mladé talenty. A tam mě objevili při nějaké zkoušce právě na DAMU, pozvali mě a dělala jsem s režisérem Krejčíkem a s režisérem Helgem tehdy, Ladislavem, jsem dělala takové zkoušky filmové, kde nás bylo spousta, Blažena Holišova, Milan Klásek, spousta lidí, kteří potom hráli, stali se z nich herci a filmoví taky. A to bylo pro mě setkání tak inspirující, že jsem od té doby jsem skutečně už si řekla, že už nebudu dělat nic jiného, než že půjdu se znova pokoušet o studium na DAMU, protože mě ten Krejčík mě úplně uchvacoval. On byl nabitej energií, žertovali, dělali srandy, byli inspirující. Ten Helge byl takový vážnější, ten ho tak jako trošičku jako byl mladší, ale tak ho trošku jako korigoval toho Krejčíka, který byl smršť. A teď v té době už měl za sebou, že jo, filmy a mě, skutečně na mě působil nesmírně dobře. Jediná věc, která mě mrzí, je, že jsem se s ním bohužel už potom od té doby nesetkala, že moje spolupráce s ním vlastně tím takovou tou malou roličkou ve Vyšším principu vlastně byla první a taky poslední.